Toho mě nakrčovat, žádný post, já se musel bránit. No, dáme si něco, aby jsme se zaspívali tak, taky maličko, dáme si hru, která se jmenuje Jazz. V této hře všichni zpívají a mají za úkol implementovat do té své písně tři slova, která vymyslíte vy. Já pověřím Michala, aby spolu s vámi ta slova vybral. To znamená, že vy, tady Michal půjde k vám a spolu s ním ty tři slova, malo video. Krasovice, mladý vole. Tři slova vymyslíte. Marián bude hrát pěknou ryčnou melodii a tady vznikne taková komponovaná písa. Tak co mám také kyslo? Je prvnou česníku. Se musíme pokusit i třeba jako... By se to líbovalo třeba na něco. Nějaké by se to líbovalo s čím. Offside. Offside, kuzinec. Já jsem už neviděl co, jak jsem se říkal, Bíláš Ustavice. Bíláš Ustavice a anální nevěra. A ještě to nevidím, už jsem to viděl kvůli kamerky světlo, takže je to mrducár. Mrducár, jak to dělá? To jsou záda těkny, vole, vytáte takové slova, vole, obrava žádného znamýho fotra. Ty jsi znemožil před svým fotrem, vole, a teď to dorazím s pilem, taky nedívej se. A, tak ne, tak ještě, pojďte ještě nějaký teda slova. Co já už jsem zapomněl, zase mě tady vytočil ten šmejk. Na leno. Prosím? Na ledí. Kozinec, na ledí. Kozinec, na ledí. Nos. Kdo? Nos. A nos. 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 Žádný nos. Žádný šít to použiju. Nos, kozinec, na ledí. Nos. Já ty slovy se mi zadělo to, no. Nosit. Nosit. Kozinec, nálení, nosit. Kozinec. Kozinec, nálení a nosit? No. A nebo nést? Tak přátel začíná nám hra jazzy. Máme tam slova kozinec, nálení, nést a nebo nosit. Česníček už se nám tady rodí, mrduca ještě neví, ale už se nám to připravuje, česník začíná právě nyní. Deixou por na minha
si půjčovat věci, pak to budem domů nosit, celou noc pak budem a ráku kosit.